OK. Takže tady máme všechno, co tam je. Tady vidíme samotnou kamerku. Tu hnedka otevřu. Jinak je to teda DJI Osmo Action 5 Pro. Vlastně nejnovější kamerka od od DJI, pardon. Zvuk. Asi nebyl slyšet, to je jedno. Tady vidíme samotnou kameru. Má obrovský displeje na to, jak je velká. A to je samotná kamera teda. Teďka příslušenství. Tady to mě štve na záběru. Dobrý. Takže. Co to tu máme? Kablík na nabíjení. A kryt. Tady ještě nějaká příručka asi vypadá. Tak dobrý. Kryt máme vlastně jakoby na takovýto uchycení vertikálně. Na ten držák a tak. A možná v tom jsou i nějaký jiný druhy držáků. Teďka mi to nejde otevřít. Tak, já to musím rozdělat, to je tam zaseklý trošku. Máme to tam všechno? Jo. Je to ta standardní combo edice, nevím, jak bych to měl nazvat. Tady máme jeden držáček, takový ten hlavnější, co dostanete prostě úplně ke každému. Je to takový to lepicí a tady do toho pak cvakáte kameru prostě. Tady si všechno sloupem. Vlastně takový ten kryt, který chrání vaši kameru, dalo by se říct. Není to nic extra, ale poslouží, když bude padat kamera. Tady máme baterku k tomu. Ta je jedna teda v tomhletom balení, co je standardní kombo. Tak, počkejte, se do něj dostanu a vyzkoušíme si už samotnou kameru. Tak. Klasická baterka, dalo by se říct, jo, jednoduchá, nic složitýho. Máte 1950 mAh. A teďka ještě kam se dává. Ne, dobrý, musí je odčoupnout. Jo, tady vidíme těsněníčko úplně v klidu, že tam můžete být jako i pod vodou s tím. QR tam má asi zůstávat a vložíme si tam baterku. Zacvakla hezky. Teďka zavřu. OK. A první spuštění zkusíme. Tímhle doufám. Bude fungovat. OK. Je to teda horizontálně. Musíte to trošku... Jo, je to jedno. Aha. Musíte to trošku víc pomačkat. Čeština není, nevadí. Anglicky to dáme. Tak a snížím jas. Ne. Dobrý. Já si to načtu na QR kód a za chvilku jsem zpátky. OK, takže já jsem si nějaký rychlý tutoriál prošel a jdem na to. Tak. Máme zmáčknout tlačítko, asi tohle, tak. Dáme, nevím co to je, dáme třeba minutu. Já už mám natáčení asi. Tady máme vlastně výběr, jestli foto, video, super night, subject tracking, slow motion, anebo timelapse. Jo, tady mám zvuky. Jasně, to už mám natočený. Jak se z toho odchází? Takhle. Jo, baterku mám 46%. Tady mám nastavení, jo, vy to nevidíte, pardon. Tady mám nastavení normálně tohle, tak. Tady dám normální video, klasický. Zoom.
Už je až dvojnásobný zoom, hezký. Tak. Jo, no. Pardon, máte to zase rozmazaný trošku. Rozlišení můžeme mít, tady ho takhle projedu, trošku se nebudete vidět. 4K 16:9 můžu mít a to jde ve 120 fps. Co je tohle? Rocksteady Plus. Takže bude vlastně furt stejný. Jo. Máme zamklý horizont, že se nám to takhle neotáčí, ale jakoby furt to drží tak nějak tu pozici. Já dám trošku ten stativ takhle, ať vidím na to i já. No, co tady ještě máme? Pak tady máme nějaký ovládání hlasem. Tady nějaký nastavení. Voice control English, OK. If always on display on. Co je USB mod? Jo, jasný. Že připojím kabel a půjde to. Bitrate si dám high, abych měl velký kvality. Zapnu si mřížky, ať vím, jak natáčet. Horizontální kalibrace. Můžeme to zkusit. Dobrý, máme to skalibrovaný. Tak. Zaostři se. Ne. Dobrý. Storage, to je nejlepší, kámo, protože vy tady máte 47 GB už jako od začátku. A nemám v tom žádnou SD kartu ani. Tak to je nastavení nějaký. A co je tady to třeba? Jo. Nějaký módy. Jasně, tady je jas. Jak moc vysoký jas chcem. Orientace, to je překlopení obrazu, že jo? A tady je jasný full front screen, jakože počkat přední. Jo, já vidím i natáčení vlastně tady v tím hnedka. Tam vidím taky všechno. No, to by bylo asi všechno. To tak vidím. No, tady ještě jsme neskusili teda fotomod třeba. Jo, tady vidíme, že máme ten Hyperview, nebo jak by se to mělo nazvat. Je, fotky, no tak do toho se vůbec nevyznám, do toho nebudu hrabat. Dáme tam video a zkusíme si něco rychle natočit. Když to budu mít takhle. Standard nebo white. Dáme standard a dáme Rocksteady třeba, jo. Tak, dám nahrávání. Já se zaostří. Začal jsem nahrávat, jo. A teďka, když s tím takhle otočím, tak ten horizont je vlastně tak zamklej, že já jsem s tím otočil, ale ono to nic nedělá. Když to dám takhle, tak vlastně vidím sebe v docela dobré kvalitě, snad i dobrém zvuku, uvidím. A teďka se vidíte vlastně vy. Takže můžu to ovládat i přes tenhle display. Swipe to unlock, ano. Jo, můžu to přiblížit. No, můžu to ovládat v podstatě asi. Jo. No a musím to odemykat teda. To nevadí. To jsem si tam podle mě nastavil před chvilkou. A to je asi všechno. Teďka to vypnu. Tímhle. Má to docela tuhý ty tlačítka. DJI logo. A stmavlo to. Tak. Teďka ten kryt. Ten kryt by se měl otevřít. Takhle. Asi.
Z druhé strany bez tak. Samozřejmě. To trošku tak rozdělám, tak. Vypadá, že to tam snad sedí. Tak to zamknu. Tak. Mám vlastně ochranný obal takový nad tím. Vypadá to docela dobře v tím. A máme tady magnetický držák. Je to sice na helmu, ale já tady mám ještě jeden. Tady ten. Ten teda není magnetický, ale je na stativ. Na stativový závit. Ale ukážem si to vlastně na tímhletím, že zaostří se. Dobrý. Jo, tady máte takový... Halo. Takový pacičky tady jsou a magnet. Vy to jakoby přiložíte... Ne, mám špatně póly. Už teď mi to táhne k tomu. A když to tam cvakne, to vyndám, tak to fakt za to tahám hodně, ale nepovolí to. A těma pacičkám to vlastně odjistím a magnetem to pak odendám. To stejný je na druhé straně, tady tý. Samo to tam cvaklo, spadlo to tam. Zase neodendám, jo? Teďka jsem máš packu, ale neodendám to. Je to fakt pevný. Dobrý, magnet odendám, takhle. Tak a ještě tady to zkusíme. Tady na ten držák si můžu vlastně namontovat v podstatě tohle. Zašroubuju tady tím šroubovátkem takovým. Šroubem prostě, ne šroubovátkem, dobrý. Mlčím skoro. Tak. A vlastně teď, když to tam správným směrem nacvakám, tak drží jak přibitej. Úplně v klidu. Můžu to vlastně namontovat teďka na stativ třeba a dělat s tím cokoliv. Takže tohle je ode mě asi vše. Doufám, že se vám líbila taková lehká recenze. A zas někdy. Tak čus.